Jak se máš? Já jmenovat Borat. Já rád vás, já rád sex. Zde Orkin, náš znásilňovač. Fujky, fujky. Král v zámku. Já mám židli. Jsou 3 hodiny ráno, nacházíme se v hnízdě Židů. Vychytrale změnili podobu. Jeden z nich se dokonce proměnil v malou scénu. What you see is what I've got. A stala pizda, Žide. Díky za dívání mojeho filmu. Doufám, že líbit. Děkuji.